Tak já vás všechny vítám. Všechny jednoho zatím, co tady je. Už dva. Mějte se krásně. Při sobotě. Ne, dneska je středa. Při středě. Středa, jeho tam... to sem nepatří. To sem nepatří. Doufám, že se máte fajně. Aspoň věřím v to. No a dneska budete mít na výběr, si můžete vybrat několika her, co budu ty zhruba ty dvě hoďky hrát. Zhruba do nějakých 17:45. Můžete si vybrat Zaklínače, trojku, potom Kingdom Come jedničku, potom Aliena, Alien, tam to, ahoj Vali, pěkný den. Co to tam ještě, jsem to tam ještě nabízel. War Thunder. Peace, mír s tebou, ano, přesně tak. Já musím zatáhnout, ale mi to moc svítí. Dělá to tam takový odlesk nějaký. Tak, teď tady je zase příjemná tma. Jinak já jsem si dával 11, Windows 11, takže jsem si zase tady všechno předělal. Ještě musím dát filtry na kameru. A chtěl jsem si vyzkoušet ty 11 a ono to není zase tak špatný. Vypadá to hezky už, i 10 byly moc hezký. 11 vypadá hezky, je to takový hladší, mi to ještě trochu přijde. Všelijaký ty ikonky. No a jinak, Vali, jak se máš? A všichni ostatní taky, jak se máte? Já tady povídám, ještě jsem se ani nezeptal. Je krásnej, krásnej ten emotikon, Vali. Ta mává. Ahoj, HB. Tak hele, mám tam... Zatím dva ty setupy, tak ještě počkám do příštího týdne, jestli tam ještě něco nepřibyde. A pak vám to zhodnotím. Jako já nejsem žádný hodnotitel, že jo? Každý podle jeho gusta. Ale řeknu, co se mi na tom líbí nebo nelíbí. Každý máme právě to své gusto nějaký takový. Takže příští týden, nevím který den, to já bych dal dopředu vědět. Ne, nejlepčejší mám já, protože já mám nejlepčejší, protože já jsem nejlepčejší a všechno, víš? Vali už to ví, že jo, Vali? A setupy, Vali. Ale někdy příští týden, protože zatím jsou tam dva, tak ještě třeba, kdyby nějaký přibyl, já tam šoupnu i svůj fotku, samozřejmě ten vychválím úplně jako do nebes, protože tady HB napsal, že má nejlepší, ale jako teď to není vůbec žádná pravda. To není... Vůbec žádná pravda. Protože nejlepší mám já. Já, jenom já. To si pustil od Olympiků. A ti to pak tady, já to vyfotím a dám to tam. A dám to tam. A pak to tam, pak to budu hodnotit příští týden. Jsem se na to díval, tak teda ty to tam máš teda hrozný, HB. To za prvý. Já to mám nějak nahlas, ten mikrofon je dobrý. Ahoj, Alexi, Čabasínko. Taky Alexi, hele. Na Discordu Valča udělala novej ten. Místnost. Setupy, tak tam můžeš vyfotit svůj setup a příští týden pravděpodobně ve středu večer bych to a jí strhal ty vaše setupy a svůj vychválím samozřejmě. No, takže to potom dám ve středu. No a schválně zkuste dneska vybírat, co teď budu hrát do těch... Jo, ale v pohodě, víš totiž, co se stalo? Mě to přihlásilo, respektive já jsem tam zadal... To jsem měl ještě jeden Discord začínající takový, co jsem a to jsem pak celý změnil.
Hele, Aliena, jo, ty věci, že bych se bál. To jsem změnil a mně se to, já blbec jsem to zadal, ale pak jsem se nemohl nějak to, tak jsem tam pak našel v tom nastavení, že zrušit účet. Takže jsem zrušil ten účet, no a přihlásil jsem se na tady ten, co mám tady ten, tenhle ten. Takže to jsem z toho byl docela, jsem tady 4 hodiny nad tím bloumal, dumal a co s tím, protože jsem fakt nevěděl, jak se na ten Discord přihlásit, nebo respektive jak to přehlásit ten nick, nebo to jméno, vlastně ten kanál, ale nakonec mi to podařilo. Ale je náš večer, ale já jsem ho tam dal, kdybyste ho chtěli, tak já se tady můžu zavřít dveře, budu tady mít tmu, jak v prdeli skoro, takže jako taky dobrý. Jak to, že se tam neobjevil ten resound, teď na to koukám HB. Jak to, že se... Jo, vy, prosím vás, teď nedávejte ty, aby tobě potom... Vali, jestli můžeš, já jsem tady nedal ten, já to musím nastavit. Já jsem viděl, že jsem něco zapomněl, ale to udělám až večer. Takže prosím, teď nedávejte, on, Vali, vrátíš mu těch 400 těch dolarů tam, grošů. Jak to mám tady napsat? Nedávejte ty. Jak to tam mám napsat? Kurva, tady se mi to chytlo. Já to udělám až večer, nastavím, jsem blbej, ty jo. Čárka. Ty, tak. Dal jsem to do názvu. Já jsem si to neuvědomil, hele, ale to je vždycky, já když něco udělám, tady přepl, já když něco udělám, tak normálně pak zapomenu něco dodělat. To je tam vždycky, já si připadám jak dement už, ty. Jo, jak dement. GS Melodika, co to bylo? Jo, a to jsem chtěl malinko ještě k těm jedenáctkám. Ale můžu říct, že zdá se mi, jo, to byl bot, aha, zdá se mi, že ty jedenáctky jsou nepatrně rychlejší, není to žádný extrém, teda, že by v tom byl, že kvůli rychlosti si pořídím jedenáctky, ne, Windows 11, ale zdá se mi, že to je nepatrně rychlejší načítání oken a to, i když ono až takový, jako to člověk moc nepozná, když má SSDčka a to. Ale i tak se mi to zdá mírně rychlejší. Líbí se mi víc, je to takový tím způsobem hladší, ty ikonky a to. No a budu pozorovat, co dál. Je trošku jiný ovládání, já vám to můžu ukázat na okně. Tak. Tady třeba ten prostředek. Jak to udělám na celý okno? Tam vidíte jenom tohle. No to jedno. Ale vidíte to, že jo? Tady třeba je to změněný, ten start. Myslím si, že to vůbec není špatný. To vůbec není špatný. No náhodou HV jsou dobrý. Jsou dobrý. HV ahoj, ahoj. Jinak já zhruba ve 14:00 musím končit. Pak jedu se synem pryč. A dneska večer už to nebudu dávat. Jo? Takže proto jsem to dal šoupl sem. Manželka odjela. Mám v prý. Je to tady... Možná, než se člověk zvykne, je to trošku nepřehlednější, než byl ten klasický start. Když si kliknu na nastavení, člověk si může dát i tu tohle na levou stranu, tu lištu, tu nabídku start, a to si můžete dát na levou stranu zpátky, na střed a na levo. Vpravo to nejde, jo? Jde to jenom na levo nebo na střed.
Já jsem si to nechal na střed. No prostě je to takový, myslím si, že ty jedenáctky budou ještě o něco lepší než desítky, s kterými já jsem teda na výsost spokojen. To ne, tohle. S kterými já jsem na výsost spokojen. Ale ještě to bude mít nějaký ty vychytávky. Jsem zvědavý, jak to bude ve hrách, protože oni tvrdí, že to bude rychlejší. Já jsem v tom zatím žádnou změnu nějak nepozoroval. Možná, jestli tam někde, nebo rychlejší, myslím, jako plynulejší. Jestli tam někde přibyly jedno, dvě FPS, to člověk nepozná, to by muselo přibýt 20-30, pak to člověk pozná. No takže co dáme za hru? Ještě můžeme dát Medieval Dynasty. Kingdom Come, Alien, toho spíš až na večer. Co to tam ještě mám? Zaklínače trojku, Kingdoma jsem říkal, Mafie jedničku, Definition Edition. Co to tam ještě máme? Vidím, co jsem to tam psal. Takový, já to mám na Discordu napsaný. Algoritm jsem prostě geniální, ne? War Thunder, Valoranta, Mafia 1, Kingdom Come, Zaklínače 3, anebo Alien Isolation, teď jsem to řekl asi možná i správně anglicky. Třeba Mafii, taky začneme od začátku. OK. Jdeme na Mafii, začneme jít znovu od začátku. Jdeme na to, já ji zatím spustím, pak to přepnu snad. Koušel jsem to, koušel jsem takový ten fingovaný stream na OBSku. Tak já pevně doufám, že to půjde. A šlo mi to. Tak já doufám, že to půjde i nyní. Pevně doufám. Moc pevně doufám. Ahoj Slowly, ahoj, ahoj. Vítaj. Vali, nedávejte, já jsem to tam napsal, abyste nedávali sound alerty do nadpisu, je to tam? Když tak ještě jednou, Vali, napiš prosím tě vykřičník game a napiš tam, teda game, title a napiš tam nedávejte sound alerty, nebo já to tam napíšu. Mi to tady najde obrazovka základní Mafie. Protože já to musím nastavit, já jsem mi tam nedal ty sound alerty. Blbec jeden. Tady už taky. Já to tady přepíšu, vydržte chviličku. Tak to je to. Tady přepsalo. Tak, to tam šoupl. A jdeme na to. Enter, stisknu Enter. A jinak už se blíží pomalu a jistě konec prázdnin, ty vogo. Tady by asi neměl být žádnej, to mi to tam pak napíše. Vrození to už jsem všechno nastavoval. Jestli jsem si nevypl tu, ale počkej, moment. Jiný snížím na střední, tohle nechám, vyhle. Nepřehlédl jsem někde ten
Vertikální, jo, je vypnutá, dobrý. Vox tlumím. No, dáme příběh. Dáme si příběh. Já jsem to stlumil, už je to snad lepší. Tak teď už si dáme střední, když jsem to předtím hrál na lehkou. Uvidíme, jízdní režim, příběh. Chceš začít s tímto nastavením, jo. No, já jsem něco chtěl ještě říct. Já jsem si to zakecal tím. Jo, určitě, Alexi, musím tebe. Kvůli těm přeměným, proměným, prosím tě, to musíme, že jsme to tam udělali, prosím. Dneska ale ne. A já to chtěl udělat vždycky mimo stream, takže se spojit přes ten, no, to druhý Discord. To mi řekni, že budu hrát i v 70 a ať babička pořádně sleduje. Protože teď jako mě jen tak neuvidí. Takhle v televizi, na internetu. Ahoj mami, ahoj mami. Mamka udělala vynikající fazolky, jo, dámy a pánové. Vynikající fazolky jsem měl k obědu. Ale víš, jako se smetanou fazolky, to je, že to je brambora, vajíčko natvrdo, ty fazolky krátký, osolí to, a je to prostě jako v uvozovkách jako omáčka. Taková jako, a je to takovýhle. Vynikající. Je to vynikajúce. Jo, teďhle myslíš, Vali, tak to je super. A moje mamka umí opravdu vynikajícně vařit. No taky, aby neuměla, je to moravanda. Ne, v 60 si ještě něco pamatovat budu, babi, neboj, mami. To není babička nějaká drzá, co? Tady takhle na mě, na internetu. Mami, nedělej mi ostudu. V 50 letech. Takže ty jsi se až u babičky, Tome, připích na mě. Já už... Ne, ty nevíš nic, Vali. To je jenom to, že vy si to nechcete pamatovat. Až ti bude 20, tak už si začneš pamatovat. A až ti bude 40, tak si přestaneš pamatovat. Pomalu a jistě. No, ne, to je jako naprosto normální, protože to bylo fakt vynik. Teď já jsem si dal dvě ty misky. Já nemohl ani dýchat, jak jsem byl přežraný. Je faktem to, že jsem měl mezi tím hodinu přestávku, ale ne tři, jak bych měl mít. No ale jako nabaštil jsem se úplně geniálně. Tak Alexi, prosím tě, zítra by si mohl večer, nebo respektive, no večer asi až. Nevím, jestli zítra budu večer streamovat, ale že bychom určitě udělali to nastavení. Tomí, když tak babičce udělej, zítra večer bych mohl. Vali, to je nastavení proměných. Aby se mi tady udělalo, ukázalo, že třeba, já nevím, ten časovač to jako umím, ale já neumím ty proměný. A že by se mi tady zobrazilo, já nevím, že vždycky za půl hodiny, to je jedno, sleduje tě právě 5 lidí. Víš, a to já neumím tam v těch proměných udělat, to Alex umí.
v tom nastavení těch botů. Jinak to mi, ať si babička udělá taky na Twitchi ten, může mě sledovat takhle po večerech, když se bude nudit. Zřítí Discord to mi, Twitch a může koukat na mě místo televize. Mě babičce, že se tady budu těšit vždycky, jak se na mě bude koukat. Tak, přesně tak. Já nevím, já bych tam asi měl... Asi ochránců, nebo něčeho takový, nebo něco takového. Ne. Pár členů gardy, nebo já nevím. Ahoj Filipe, prosím tě, teď já to tam mám napsaný, je to tam napsaný v tom názvu? Je to tam není vidět? Abyste nedávali sound alerty, protože nemám nastavený teďka ještě. Vítej Filipe, jinak je mi to líto, že jsi zdal alert. Když tak Vali, jestli můžeš nějak taky mu to vrátit. Nebo jestli to pak musím nějak udělat já. Naposledy to dělalo dvakrát, viď? Napřed to dělalo dvakrát, pak já jsem teda to přendával na ty jedenáctky. Ty jedenáctky jsem si to dával. A... Na ty jedenáctky, no a tím, a pak jsem všechno dělal samozřejmě znova a na ty sound alerty jsem zase zapomněl, ale přesně tohle to jsem udělal i předtím, když mi klekl ten komp a já musel, tady ten novej jsem vlastně měl, tak jsem musel formátovat, no a ještě se nestalo, abych na něco nezapomněl, nebo jak bych to řekl, vždycky, když něco znova dělám, nebo, tak na něco zapomenu, ať je to, co je to. Vždycky na něco zapomenu, to je ten nenormální se mnou tohleto. A doufám, že se stream neseká. Tady vypisuje teda všechno v pohodě, když takhle na to koukám na ty statistiky těch jako toho vysílání. Tak Filip, hele, budu asi zítra, ale až napřed něco nastavím, takže zítra začnu vysílat asi malinko později, ale budu vysílat pravděpodobně Aliena. Budu vysílat Aliena a už teď jsem vysílal začátek včera, předevčírem, nebo kdy to bylo, Vali, viď? A byl jsem posraný až za ušima. Takže budu pokračovat, tak pak, když tam, až budu zabraný do hry a dáš tam ten sound alert, to scare, tak se poseru. Jsem se jednou hezky lekl, viď? Nebo jsem si lekl vždycky, ale jednou to bylo fakt hodně, tyjo. To není pravda, Vali, já se nebojím. Já mám jenom strach. Jedu. Jednou jsme se zbavili. Já jsem to nastavil na nejvyšší detaily, kromě stínu, ty jste malinko snížil. PSK 80, tak to je dobrý 90. Jeď to pryč. Hydrant jsem tady schodil.
Teď mi to přijde, že na tom streamu mi to jde plynulej než tady na monitoru mě. Ivogo, moucha se mi tady začala rozrosto. Šmejtka. Sorry, teď jsem si strčil do myšky. Nejší se ho dnes či let. A i to ulehčení, tý, že jim člověk ujede, to je docela dobrá věc. A i zatoč, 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 zatoč. Bum, další auto. Zatoč, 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 tak, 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 tak. Zatáčím, zatáčím, tady se zbavíme dalších mejďáků, bum. Tady, doprava. Já vím, že musíme zpátky k nám, no. Tak jedeme zpátky k nám, no. Hen, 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 hen. No a povídejte, jak se máte? Filipe, co ty? Co práce? Dobrý? Vítej, vítej. Hele, tam to... Počkej, já to musím... Wow. Ale já ale ještě zkusím jenom tamto teda zase, vydržte. Vteřinku. Ale vteřinku. Já potřebuji sem. A... Tady to právě nevím, jak mám udělat, protože když to zvětším, zvětšuje i ten obrázek toho. Na to pak musím celý donastavit. Celý to musím donastavit. Nic osm. Takhle. Tak teď podívám, jak to vypadá ve hře. To mohlo být. Menší zranění, jaký zranění? Doufám, že fakt jenom menší, jak píšeš. Já nemám rád zranění. Já už jsem ho, ten alert jsem právě teďka jsem ho našteloval. Já jsem tam nedal zase, úplně zase jako posledně. Nedal jsem tam rozlišení 1920 na 1080, ne, nechal jsem to 800 na 600, co tam je základní v tom nastavení. Ti říkám, to by nebylo, abych na něco nezapomněl. Ty vogo, až na kost, nebo jako jenom okraj, nebo teda... Když je to až na kost, tak je to hnusný, to znám. Něco takového jsem si udělal na holeni, na kosti,
jsem si strhnul vlastně až na kost, tam jak koukala obnažená kost, to bylo hnusný. A bolelo to jako kráva, teda, protože se mi bylo na holeni. I tu kost jsem si škrábl. Vlastně, protože když si tak vezmeš, tak holeň není ničím krytá, jenom kůže a trošičku svalu. Jo? A to jenom vlastně spíš z boku, než ze předu. Kurva, moucha pitomá. Sakryš fix. Já jí zamorduju. Normálně. Už je na maso, ne maso, tak to jde. Tak to ještě jakž tak jde, to ještě v tom dobře to dopadlo v tom špatným, že se vůbec ublížil. Ale dobře to dopadlo, že v vozovkách jenom takhle. No, mě tyhle věci nevadějí. Jinak je tam na Discordu, Filipe, nová sekce, nová místnost, setupy, tak můžeš klidně tam dávat fotky setupu. Já příští týden, pravděpodobně ve středu, bych udělal takový nějaký hodnocení, ale mý laický hodnocení, spíš hodnocení hráče a úplně začínající, úplního začátečníka streamera, než nějakých těch tam profesionálů, co tam tomu už říkají, protože to už jsou všelijaký ty, že jo. Hvězdy už prostě to berou podle mě jinak. Musí taky rozlišit setup streamera, setup hráče, tam by to bylo dobrý to tam napsat, jestli je ten člověk streamer nebo jenom hráč v vozovkách. Vali, tak se podívej, to nebude hnusný. Mně to taky tady ty věci nevadí, nejsem. Ale co mi vadí, je divný, co mi vadí, když je někdo usmrkaný, když má někdo takhle nudle, ty děti malý nebo to, a nebo když někdo zvrací, to jsou dvě věci a hovna s prominutím. To jsou tři věci, které mi vadí, jinak když tady takhle ti kouká kost a to, neříkám, že by to bylo příjemný, ale aby mi to vadilo, že bych zvracel nebo že bych se mylil a vomdlel. To mi nikdy nevadilo a nevadí dodnes ve směs, jo. Ale je to. Tam taky dám nějakou svoji fotku. Jak rychle, babo, jedna z... Ty jsi řekla rychle, ty kravko. Napřed chceš rychle, pak opatrně, tak si vyber ty babizno. Jagizno. Jdeš kam tady s tím střepem. Já vím, jak se vypíná to štyrkou. No. Ty ani myšlenky nemáš, ty babizno. Uhni. To málem přejel. Jak žádný fotky? Já tam dám nějaký krásný fotky. Mám samý krásný fotky. Kam se tam cpeš, ty taxikáři žlutej před nás a ty netrup,
Ty seš zprava, ty máš za přednost. Ty vogo, jak je tady dělaná přednost, ty vogo, to by mě zajímalo. Ať jedu ze široké silnice, někdo mi tam vede, jsem ten špatný. Ať jedu zhubený, z úzké silnice, jsem ten špatný. To je neskutečný sejraj, tady ta dopravní situace v té Americe tehdejší doby. Každý dělat, co chtěl. Vypadni už, babo, z toho auta a buď ráda, že jsem tě odvez, ty vogo. Vystřel. Já sice nekouřím, ale co tady budeš remcat, ty, a dí si tam, ty haleluja jedna. Uj, baba, kušuj. Kušuj, baba. Ty mi to nandal v té hře, au. Poškrábat. Jinak 11. kam ty jedeš? Tak jeď, ty blbče. No, tak pojď. Tak, 11.9. už nám začínají soutěže, kuželky, zápasy. Já se moc těším. Který jsem bohužel nemohl na trénink, protože mě chytla trochu dna, tak jsem to nechtěl riskovat. Hele, ty bowlingu, ty ryby, to jsou ale žirafy. Bowling. Polévku? Jakou? Z pytlíku? Nebo si jdeš uvařit vývar? Moucha. Teď jsem jí trefil tu mouchu. Ale jenom trošku. Svinuchu svinuckou. A teď jedu po hlavní. Dívej. Šup, šup. Ty se mi tam nakydaj všichni. Šmejdi. To je hrozný. Dudlovku a z pytlíku nebo v pozovkách jako domácí, že si sama vývar udělala tak. V pohodě, Alexi, v pohodě. Tady jsme teď jsem se ptal Vali, jestli si jde si udělat polévku, tak jsem se ptal, jestli si jde udělat vývar nějaký, jako domácí v vozovkách, anebo jestli to má z pytlíku. Tak napsala, a normál z plastu. A aspoň to vyřešil problém? Nebo problém, tu věc?
za ní. Krumpirna žumpaj to. Je to skrumpovaný, že to víc ani nejde. A ty tady stojíš proč tím kočárkem? Logo. A brzdí, brzdí, nebo srazíš tady testující otce. Záhada na Twitchi. Třeba ti pomůžu. Já jsem tak zkušený úplně, že s Twitchem. A víš co, víc hlav, víc ví. Učí jo. Ne, nepamatuju ty hňupe. Ježíš, utíkej, tyve, proč se zastavil? Sakra. To nechápu, teď se zmáčkl dvakrát, či on se zastaví. Nestřílejte po mně, když utíkám, ne? Oni po mně střílejí, píše s daněmi. Jako, myslíš teda z výdělku z toho, jo, z Twitche? Tady tím věcem teda taky vůbec, já nerozumím. Jestli si někdy něco vydělám, tak mě zavřou i za 20 korun, protože nebudu z toho odvádět daň, protože stejně nevím jak. Takže budu v průseru. To byla rychlá teda plastovka, Vali. To nejde, no, hele, a ty nějak víš, jak se tady to potom platí nebo něco, jak se to vyřizuje. Jak to zjistí, tak mi poradíš. Já teda z těch mých 200 korun, co to, tak to asi taky nebude velká daň, nebo bude, nebo to. I z těch 200 by člověk měl si zaplatit nějakou daň, aby se nedostal do basy. Kvůli 10 korunám. Což je v naší republice naprosto normální věc. Tyjo. Za blbost, ne za blbost, ale za
Proměnutím za ukradený rohlík, tě zavřu na 10 let a za vraždu tě z toho vysekají a dostaneš podmínku. Tyjo, to je neskutečný. Kurvený republice. A nejenom u nás, samozřejmě ty právníci dokážou jedno slovíčko a už je to všechno jinak. Tyjo. Jsem taky Tomáš, těší mě, Angelo. No pane. Když tak zkus se zeptat Agraela, ten už by s tím měl mít nějaký větší zkušenosti, když má takový balíky. Třeba poradí zadarmo, možná. Na včera jsem se chtěl dívat na fotbal, tak jsem si za 10:07 jsem si lehl na gauč. Viděl jsem 10 minut. Budil jsem se za 11:30, odskočil jsem si na toaletu a z gauče jsem se přesunul na ten, jako do ložnice. Zbudil jsem se 7:30 ráno. Už fakt stárnu. Už vážně stárnu. Já se jenom ještě tady chci ještě jednou na to nastavení. Toho zobrazení. Mám vysokou, ale chci jenom tohle vypnout. Jiný na střední. Ta. Jo, tak jsem to měl dobře. Jak rožkář ty, já jsem Tommy Angelo. A ne drožkář. Hlavně tak jo. Na to se podívám potom, Filipe, určitě. No tam jenom, co já vím, tak něco je, ten, kdo je plátce daně, tak musí přidávat, podávat to. A kdo není plátcem daně, tak ten nemusí. To je snad jediný, co vím. Ale teď, jestli to neříkám dobře. Tady si to neříkám špatně náhodou. Protože tím vlastně ty nakupuješ zboží bez daně, takže v té ceně nebo, to tak, nebo prodáváš tak, jak to je. To znamená, že potom nemusíš odvádět daň. Nebo já nevím, jak to je. Ale to bych, to nechci říkat něco, co přesně nevím. Protože faktem je to, že nechci se dostat do problému kvůli opravdu 200-300 korunám, který za rok dostanu tady na streamu. Jo? To jako, abych z toho, že bych, dejme tomu, neodvedl 50 korun a oni by mi na to pak za další 2 roky přišli nějakým způsobem a teď by mi, že tam bylo takový úroky a já nevím, co všechno, aby mi pak řekli, no, tak za 50 korun dostanete podmínku na 3 roky, tak to bych taky nechtěl, to bych nechtěl. Pro mě fakt, tady to jde kolem mě, tady ty věci já vůbec nevím.
To všechno. Ale jak jsi tam psal o té brigádě? Milion korun. Jo, tak já vím, že tam jsou nějaký tady ty věci okolo, no, to je pravda. Ale já mám pocit, že když jsi na brigádě, když si vyděláš do určitý hodnoty, do určitý částky, tak snad se daň neplatí, Alexi. Do té doby nejsi plátce DPH, jo. Tady v těch věcech se opravdu nevyznám. Tady to všechno, protože jsem nikdy nepodnikal, i když jsem jednu dobu o tom uvažoval. Já jsem servis kompů dělat, ale pak jsem neměl jsem počáteční kapitál, tak jsem se na to vybodl. No a od té doby jsem se o to nestaral, takže pak bych se zajímal i o tady ty věci okolo. Ty bys potom teda tím pádem měl přiznat, kolik jsi dostal těch donatů, takže plácnu. Napíšeš tam, že jsi si za rok na donatech vydělal 20 tisíc korun a z toho se pak odečte daň, kterou ty v tom daňovém období, za to daňové období asi zaplatíš. No, nevím. Mám známou účetní, hodně dobrou známou. Ale jestli by viděla tohleto, jak se to platí z donatů. To už jsem tě trefil, veď? Už jednou byla omdlená, ty moucho. Má hodně zlý oči, Paulí tady. Já se jí zeptám, můžu se jí zeptat, to je to nejmenší. Mám se jí teda zeptat, Alexi, eventuálně, jak se platí z donatů daň, nebo na co bych se jí eventuálně měl zeptat, nebo přesněji zeptat. Můžu se jí zeptat, jestli to bude vědět. Ona dělá hotely a takové věci, podnikatele, ale donaty asi, tak to nemá nikoho, podle mě. Já mám taky právě něco takového, že tam je daný nějaký limit měsíční limit, z kterého se neplatí daně. Když máš nějak měsíc, ale jak říkám, opravdu to jsou takový neprověřené informace, že bych nerad tady někomu něco řekl a ono to bylo úplně jinak, aby nedal na moji radu, která by ho pak stála svobodu za pár korunám. Ahoj, Vali. Po obědě na papáno. Jinak včera jsme si s manželkou udělali takový pozdější oběd, protože jsme jedli asi v 4:30. A nebyla to ještě vespěs ani večeře. Tak jsme se dohodli, že si uděláme hemenex. A do spod jsem dal šunku, ty. Šunku, dali jsme si teda napůl, dal jsem 6 vajíček, ty bylo přežraný jsme byli úplně, do oka si zdala čili, no to je dobrý. A udělali jsme si hemenex a nahoru jsem dal ještě sýr, tak jsme se včera nažrali s manželkou hezky. Já k tomu kilo cibule, v uvozovkách kilo, jo, vždycky si dám ale hromadu cibule. Miluju to. Ale tak, Vali, chyl je dobrý, ne? Vždycky říká, že se tě zeptám, jak je, a ty řekneš chyl, tak to je dobrý, ne? Hlavně si do toho nedávej vodu, prosím tě. Jenom si to
něčím utři, ale ne tou rukou. I když voda by možná pomohla trochu, ale ne moc. Aha, počkej, já jsem to tady nějak přehnal, jsem to přejel. Mléko, no. Ale to je spíš na zapití, než do oka. Nalej si do umyvadla mléko se špuntem a strč si tam hlavu. No vidíš, tak když chyl, tak je to dobrý. Chyl nebo chyli, to už jde na stejno, Vali. Opět taky nemám prachy. Tak ale uhni ty blbče. To je debil. Aha, co jsem... Já jsem říkal, jo, sound alerty, ty boga, počkej. Hele, počkej. Hele, vy moderátoři moji, ty vy mi dáváte záhul. Já to nevidím. I když si to pamatuju v celku. Prší, prší, jen se leje, kam s kobylou pojedeme, pojedeme na louky, nachytáme babouky. Babouky pak vypustíme, kumány si vykleštíme, je to velká paráda, krabatová armáda. Ale musím změnit píseň. Změním nějakou. Na pec nás padla, upravím. Já vím, teď jsem si to uvědomil, že tady to není alert, sound alert. Jasně, že to mám v ruce. Máme holé ruce. Baseballku. Zvednout tělo. Mám zvedat tělo. Mě nejde zvednout tu. Poníč auta, no a čím asi? By mělo jít zvednout tu baseballku, proč mi to nejde? Mám do nich mlátit pěstí. Teď to je metoda. Ježíš, otoď se k tomu autu, ty. A jak to přehodím na ten molot?
Ale teď to mačkám. Lempl, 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 lempl. Tam lempl. Nevyšlo tady ten skok. Tím ujedu. Už to zmizní, ty modrá hvězdičko. Dobrý. Jedu opatrně, chlapé. Kaliéry, tak si musíš sehnat lepší policajty. Asi takový pocit, jako je bodnutí nože. Arkapek. Ty vogo, to byly benga tam, ty vogo, já jsem kvůli nich projel na červenou, no ne na červenou, ale... Teď mě bavilo by vás být mafiánem nějakým takovýmhle. Do garáže blbec, a ne tady pod střechu.
zjistěte, bavilo by vás být nějakým mafiozem. No, nikdo nepovídá. Slyšíte to? Nevzdělanec prostej. Tak jsme tady zničili dvě fára. Já se jenom odskočím na toaleten. Rychle kafíčko, hned jsem zpět.
jsem zpět. Se mnou přišel zákon. Lice. Tak jsem si neudělal kávu, ale udělal jsem si čaj. Bez mléka, čaj s mlékem. Ale s medíčkem. Tož opět vítaj, Alexi. Já jsem taky opět tu. Byl jsem na toaliten, udělal jsem si čajíček. Byl jsem kavče, ale to jsem dopil před chvílí, takže takhle rychle za sebou. Manželka pije čaj s mlékem a s medem. Já čaj s mlékem ani omyl. Já jsem to jednou okoštoval. Uj, mě to nechutnalo. Ale jako tím neříkám, jako každý máme něco, že rád a něco ne, takže. Myslím nějak zle. Cože? Čaj s mlíkem. Dobrý postoj, vypadá drsně, ty. Já se schovám a neposeru se, i když tady spousta lidí, co takhle tvrdí, že to tak jsou to krát. Jakmile by se kolem jich začalo střílet, tak se poserou. Byl první, který se schovají. Takový ti největší frajeři. Ti kingové. Jsem byl na vojně a teď tam kolem nás lítali byť jenom slepý náboje. Naházeli granátama. Ale o co stát vůbec. Jo, na střelnici je to hezký. Ale na střelnici je to... Nám třeba mazáci dali to, měli plížením, plazením vpřed, oni tam měli slepý náboje a teďka ti šel takhle za nohama a začal ti do nich střílet takhle vzdálenosti, jo, z kousíčku jenom. Nohy ti takhle začaly skákat tím tlakem vzduchu. A to se slekl, to najednou kravál za tebou ty vogoskulom ze samopalu. Nebo když jsme museli být v bunkru, nesměli jsme teda vylíst, teda v bunkru, zákopu, byl bácha, tam stříleli, no, kolem nás. No, fakt není o co stát. Kážu, co umím. Videa od Monka, znám ho, neznám asi. Když neznám. Máme omezovač, protože jsem omezený až. Když jedu po kolejích, tak mám přednost.
Big Boss. To bude ta honička vlastně, ne? Od té pumpy tam. Sleduju. To je tady na Twitchi, Filipe, se podívám. Jo, počkej, já jsem zapomněl vystoupit a dívat se. Blbej. Páně, já se juknu teda, jak je to? Monca.cz. Já se tady otevřu internety. Tak tady to nemám, mám tady Monza ZX. Na YouTubeku. Aha, tak počkej, jak já se juknu na YouTubeko. Ne. Proč se to tam nezobrazilo? Já tam musím asi přidat prohlížeč. Malý moment. Ježiš, já to tady mám celý blbě, neumím to nastavit, už to nepamatuju. Vydržte, jo, já to tady jenom snad na to přijdu. Vydržte. Poslumil vteřinku. Ježíš, proč to zase píče někde jinde, ty jo. Tady ale. Ne, počkej. Takhle. A stejně to nesnímá to okno, co by mělo.
Jo, už jsem to, já jsem měl těž obráceně na těch monitorech, ne? Prostě mi to nezobrazovalo, já jsem se to musel přehodit. Jo, blbec akorát. Doufám, že tady za to nebude ban na tom. Na Twitchi, já tady koukám nějaký tady to videjko. Tak jo, jdeme pokračovat mafii. Já pak na to podívám víc, jako teďka. To je zhruba za 20 minut, za půl hoďky max budu končit dneska. Tak podívám se na to. Je holka nebo kluk? Monča, Monca, Monka. To asi říct, Monca, Monča, CZ. Mám jít pro prachy do záhy? Vím, že tam jdu, no. Právě, že tam mám jít. Hej, mě otravuješ pouli, když si povídám s chatem. To tak nemůžeš na mě. Ten taky. Tak, paní. Tanguej. Promiňte, matko. Tady je to sviňárna, výpalný a tady ty věci. Mě taky vadí, že tam hodí to cigáro na zem, nebo respektive ten nedopalek nebo oharek. Je to bordelář. Ahoj, ahoj, Exe, ahoj, vítej u mě na streamu. A hned taková otázka, která se jen tak neříká, jak se vede. Doufám, že dobře. Kdyby se vedlo na prd, tak by to stálo za prd. Jak přišel si zhruba ke konci, zhruba za 20 minut, budu dneska muset skončit. Tak trochu víme, že jsem to dal odpoledne a většinou odpoledne nestreamuju a až večer mám čas. Ale protože manželka odjela a já jsem měl čas, tak jsem do toho hned hupsnul, jak to šlo. Dneska večer to nedám, ale zítra večer, jo, napřed je tam něco v 9:30, ale bude to malinko později zítra, nebude to od 10, možná malinko později. Jo, prosím tě, hele, já jsem si, když tak, jestli tě můžu poprosit, dobrý, v pohodě, jestli tě můžu poprosit, já jsem se u tebe na Discordu přihlásil úplně jiným účtem, který jako nefunguje, který já nemám, teď jsem ho úplně zrušil.
Tak když tak se přihlaš tady, když napíšeš vykřičník DC, DC, tak aby se měl objevit Discord. Protože mě to tam hodilo úplně jiný účet, než jsem chtěl a prostě nesplíkej na mě, úplně jiný účet, než jsem chtěl. To jsem měl kdysi dávno, jako první Discord, ten jsem pak, ani jsem si nezapamatoval nic, jako věci, a najednou mě to tam do něho hodilo, k tobě, na Discord, tak jestli bys dal tady, když tak a... Mělo by to fungovat. Tak a jde do nevěstince, do hampejzu, do prostitutunce. A ne, že tady bude střílet lidi. Jo, ať si tu páru vypustí jinde a jinak snad, ne? Pára se vypouští jinak. Kváta, zase jsem si strčil do myšky. Rádoby pára. Na vozejku. Je to rychlík. Když to na chlapa přijde, tak i rychle je to dobrý. Super, já ji pak přijmu, jo? Děkuju. Já to můžu udělat hned. Přehodit. Tak. A je to. Zasis a je to. Si to udělám tak, že dokončím tady tu misi. To tak akorát by mohlo vyjít. A budu muset dneska teda ten stream ukončit. Moc nevěřím, že by mi to večer vyšlo, ale pokud by mi to večer vyšlo, ale spíš ne, než jo, tak bych dal Aliena Isolation, ať se hezky bojím. Pokusím se hlavně v první řadě nastavit ty sound alerty, abych na ně zase nezapomněl, blbec. A jaký risotto? S masem nebo protože někdo dělá aj zeleninový risotto? Aha, jedu špatně, blbec. Já právě dneska večer nevím, jestli budu přítomen, jestli budu mít čas vůbec být na tom. No, to zjistím až večer. Teďka nevím, jestli to stihnu nebo ne. Ale spíš ne, no. Vychází to, že to nestihnu. Jedině pak až někdy o půlnoci, ale zase, nebo po půlnoci, ale zítra brzy vstávám. Takže musím, abych stál, abych byl vyspalý, abych nešel za volant nevyspalej. Takže to zase nechci zbytečně protahovat. Bych 2 hodiny streamoval a šel spát ve 4 ráno. Pak brzy vstával a jel a řídil. To se mi nechce zrovna. Je to takový riziko. Ten svým nákladňákem to tady ale docela uhlí.
Ah. Ale zatočil jsem. Tak mafio. Já jsem tady dal dneska na výběr, tak nějak vyhrála Mafie. Už jsem ji teda dohrál tady na streamu, ale chci začít i Mafii 2, tu edici definitivní. Ale tam je jenom lepší o něco málo grafika. I definitivní edici. Tady ta jednička, to je vlastně tak, dá se říct, opravdu celý předělaný. Byť základ hry, ten příběh, to je všechno stejný, ale je to hodně graficky, je tam něco přidaný a to, ale u té dvojky, u té definitivní edice dvojky, nebo jak se to jmenuje, ta edice, tak tam je jenom grafický úprava. Tam jak se není nějaký velký rozdíl, tam jenom v té grafice, opravdu. Tam jenom v té grafice, že tam to je trošku vylepšený. Není to absolutně, nebo určitě to není takový rozdíl mezi klasickou jedničkou Mafie a tady tou. To je obrovský rozdíl. Tam je nepatrný rozdíl v té grafice. V té originální edici, nebo v tom originále, v té jedničky, tak jsem tady měl docela problém tady tu misi udělat, ty vogo. Docela se mi to nedařilo. Jenom vidíte nahoře. Vy jste slyšeli nějaké další hlasy, to je moje manželka se vrátila. Zrušil jsem ho na hajzlu. Jau. Máš to. Dobrý. Lékárna, tady není lékárna, ne. Kárnič. Jau. Loup. Máš to, ty debile? Beru. Prosím, Liduško. Jo, já to nebudu šát. Vrátím dolů. Potrfil do koulí asi.
To bembeři, co to... Omlouvám, musím zase na tohle, to není se mnou normální. Tady jenom... Takhle dám na chviličku a hned jsem zpátky. Jsem zpět. Takže dodělám tady tu misi. Končím to pro teď. Kolik nábojů ještě v podzidu? To mi tady lítá. Jau, tyvo, já se převrátím. Já se převrátím. No dojď k cíli, a jak asi ty blbče, když jsem na boku. Takže znova běž na naši poslední kontrolní bod. Rabat byl v obě v ložnici, ležel na podlaze.
Já jsem trefil tebe, ty blbečku. Tak hlavně si nesmím převrátit teď, ty. Zase. Tady to někde bylo, že jo? Tohle bylo ukončený, úkol jsem dělal, dodělal. Takže se vám omluvuju, musím končit. Tak. Děkuji za sledování. Vás tady bylo 5, 6, 7. To celé se tady hejbalo, což jsem rád. Takže ještě jednou moc děkuju. Krásný zbytek večera. A zatím ahoj, ahoj.